V tomto videu si ukážeme, jakým způsobem analyzovat a vizualizovat data z Autodesk Construction Cloud pomocí nástroje PowerBit od Microsoftu. V prvním kroku načteme potřebná data z Autodesk Construction Cloudu pomocí konektoru Autodesk Data Connector. Po připojení si vybereme data, která chceme importovat do Power BI, například informace o projektu, dokumenty, úkoly, problémy, rozpočty nebo harmonogramy. Po načtení dat je můžeme následně umístit do naší sestavy. Pokud si nechcete reporty sami vytvářet, můžete použít jednu z mnoha předpřipravených šablon Autodesku, které si můžete stáhnout z Autodesk Construction Cloudu modulu Insight. Protože se ale reporty nevytváří přímo z Autodesk Construction Cloudu, ale z extrahovaných dat, musíte nejprve spustit extrakci buď ručně, já už tady mám jednu vytvořenou, anebo si můžete nastavit pravidelný harmonogram extrakce v nějakém intervalu denní, týdenní nebo měsíční. Šablony, které jsou připravené Autodeskem, je možné použít buď pro celý účet nebo konkrétní projekt a pro buď starší platformu BIM 360 nebo novější Autodesk Construction Cloud. Po otevření stažené šablony v Power BI stačí zadat přihlašovací údaje do Construction Cloudu a dojde ke stažení extrahovaných dat. Report si můžete dle potřeby upravit. Pokud chcete report sdílet s ostatními uživateli Power BI nebo s členy týmu Autodesk Construction Cloud, musíte report publikovat na webu nebo v mobilní aplikaci Power BI. Po publikování do webové verze Power BI máte možnost report sdílet ať už se zákazníky, dodavateli nebo spolupracovníky, případně report zpětně umístit do přehledu Insight jako uživatelskou kartu. Stačí z webové aplikace Power BI vygenerovat veřejný link a ten následně vložit do karty Power BI na řídícím panelu Autodesk Construction Cloud.